Ježišmarja, já mám dneska samý překvapení. Jen co přijdu z práce, ale podívejte se, ani se mi to sem nevejde. To je víno, skleničku můžu. Co jsem měla dneska? 19. A včera jsem měla linku 17, zaučovala jsem nového kolegu, to jsem nenatáčela samozřejmě, to nemůžu, že? A dnešní 19, nic se tam nedělo, všechno dopadlo dobře. Takže jsem ráda, že jsem se ve zdraví vrátila domů. Přes zásilkovou a přes poštu. Jo, a taky ještě přes autu. Víte, že mě spadl telefon na kameny? No jo. O tom vám budu povídat za chviličku, jen co spustíme znělku, ale já už to nevydržím. Já jsem totiž včera, jo, na konečný měla návštěvu z Moravy. Můj známý, který ho znám samozřejmě, protože jsem od něj si jako beru jeho domácí produkty, jo. Tak mě přivez kus uzenýho a klobásky. Ale ty jsou. Jo, mám na páře, hele. Teď si je tady pařím. Počkej. Pojď. Takový malinký, ale je. Přímo hradní, ale ty jsou. A jak voněj je. A je to horký. Ale. Daj mi vok. No už to povolilo. Prej nemá místy šňůrky. Potravinářský. Nepsal ještě. Oh bohy. Jemný, výborný. Počkej, ta se ještě kousnu. Ještě si musím kousnout. Je to malinký, to je takový předkrm. Víno. Takže všechno dopadlo dobře. Ještě kuštík. Mám to na sobě. A jo. To je výborná. To víte, že jich ještě pár mám. Je. Nechte mi jí dojíst. Prosím. No. Kam s tím? Nejsem měl nějaký had, jo, tady mám. Přilepený. Servisní ubrousky ještě, víš? Takže, jak jsem nakládala dřevo na pile, tak jsem se přednula a telefon, že ho mám v klipovém pouzdru, mě vypadnul, přetočil se, otevřel se a tím displejem padnul na ostrý kamínky. Víte, co se stalo? A stalo se kulový, protože já měla ochranu skla. Hele, já jsem si před 3/4 rokem, ještě předtím, než jsem měla do Vietnamu, tak jsem si pořizovala tady tohleto tvrzený sklo. Jo. A teď se podívejte na to tvrzený sklo, který mě sundali. To je to použitý, tohleto. Jo. Počkej, tady to někde mám. Ne, tady, v tom mám. Počkej. Moment. Tady, v tom je taková ta. Celý ten návod, jak se to má lepit, ale já jsem to nelepila sama. Ale podívejte se, kdybych tam neměla to ochranný sklo, vidíte to, jo? Jo? Je to vidět, jo? Jak je to polámaný. Dostalo to ďahu tady a prasklo to sklo. Tohle. Telefon, display je absolutně v pořádku. Zaplať pámu, že jsem se tehdy nechala překecat. Jarko, nechte si tam nalepit to sklo, jo, od jedné slečny. Zaplať pámu, jinak bych teď letěla tam do Samsungu a to mi stálo více jak 2000 korun. Výměna toho displeje. Minimálně to stálo 2000 korun, to stálo na ty starý Samsungy. Tohle to by možná byla za trojku. No a
Víte, co je největší sranda? On je teďkon ten Black Friday, že jo? Jo? Jak se to jmenuje? Black Friday? No prostě, jako ty slevy, že jsou takový ty velký, že jo? No a tak jsem si teda nechala, tohleto stálo 499 korun, bez koruny 5 kilo. A jakož je ten Black Friday, jo? Tak mě druhý dali zdarma, hele, takže vlastně, když se to zprůměruje, tak za 250 korun a jedno mám ještě náhradní. Takže jednou ještě můžu spadnout jako kosa na kámen, ale to si dám teďkom bacha. Ale prostě z prosichrovku mám tady telefonní sklo ochrany jedno na, když tak ještě nějakou další výměnu. Hele, tak jsem ráda, že telefon je v pořádku. No a co dál? Tyhle ty klobásky, jak jsem říkala, je to sledovatel z Moravy. Přivez mi ještě k tomu takovou štangli uzanýho. To se sem nevešlo ani, to vám ani nemůžu ukázat, že sem nevešlo. Jo a jelikož viděl, jak si stěžuju ve videu, že nemám čím napsat štítek, tak mě přivez jednu propisovačku, druhou propisovačku, takže už mám dvě propisovačky hodně. A ještě diář, ale ten vám ukázat nemůžu, protože tam je firma a on si nepřeje být jako medalizovaný, jo, jo, jako, to jsou prostě lidi, že si nepřejou být ve veřejném prostoru. Dokonce i v superdících, někteří jako chtějí, abych je nezmiňovala. I když je to jako veřejně vidět. Což já samozřejmě respektuju. Když jsem tady u superdíku, jo, tak ty si vezmeme teďko na začátku, ale ještě ne, počkejte. Ještě tady mám tohle. Ještě přišla pošta, když už jsme teda teďko nějakou té pošty a mám to tady, abych si udělala prostor taky. Protože musím udělat prostor. Tak mně přišly nějaký dopisy. No, tam záměrně nebudu ukazovat ty adresy, volmou ani nejde. Protože když napíšete Jarka Broky, Bůh ví co, tak to stejně najde. Ale tady mám, člověče, zdravotní klaun, jo. Jaj prdel, ne, tyjo. Kdo to poslal, tyjo. Zdravotního klauna, tyjo. Čekaj. Co to je? Co to je? To něco tvrdýho? Vážená paní Brokešová, představte si nemocniční pokoj, ve kterém se každé ráno probudí nemocné dítě, a je mu hrozně špatně. Nemůže běhat venku s ostatními, leží v nemocnici. Cítil, je prdelné. To ze zdravotního klauna taky to jo, jako koukají na můj ten vlog. Že mi pošlou dálko další propisku, jo. Počkej, jo, houby. Oni mě poslali složenku ještě navíc. Aha, jo, takhle to je, moment. Tak tuto omáčku tu si můžu odpustit, to jako to nebudu to, Kateřina Slámová, Kubešová, ředitelka, no to si nejdřív prověřím. Řekněte mi, jaký máte na to názor touhletou formou podporovat jako nějaký tyhle ty organizace, jestli to není nějaký podvod, člověče. Ještě si myslím teda, že by to jako moc jako podvedený jako nebylo. Já klidně podpořím, to jako nemám s tím žádný problém, jako něco takového podpořit, ale ať mě totiž jako děsejí vždycky dopisy, který začnou, jako třeba to chodilo jeden čas takový uřvaný dítě, jo, a to bylo zase od toho Amnesty International, a oni vám na obálce dají uřvaný dítě, tady vám aspoň dají propisku, ale prostě pocity opuštěnosti a beznaděje, ale co mám dělat, mám si vzít teda jako nos, tenhle ten a mám tam jít, nebo chtějí prachy? No pět chtějí prachy. Ale kolik? Kolik jim na to posíláte, prosím vás, pěkně, když to dostanete? Já jako nemám problém jako podpořit takovouhle věc, ale chci mít jistotu, že to jako není nějaká lumpárna. Jo? Tak. Dobře, no, tak to děkujeme za propisku. No, propiska se vždycky hodí. Tak, je dobrý. A pak tady mám ještě další dopis a doufám, že to nebude zase zdravotní bratr nějaký. Ne, to mi posílá a to nesmím říct. No, ježiš, ne.
Už se taky děsím. Co to je? Ježišmarja! Podívejte se na to. Já si snad otevřu papírnictví. Tady je lístek. Ahoj Jaruško, posílám pár reklamních, ale snad službu udělají. Monika. No takže já vám teda za všechny ty propisky moc krát jako... Vidíte, jaký je kouzlo osobnosti? Jaký je kouzlo osobnosti? Když jako řeknete, že nemáte čím podepsat štítek, jo? A oni vám pošlou hned tady 2, 4, 6, 8 propisek. Jo. No tak to počkej, to musím se někam dát. A to teda jako, no to mě snad na rok vystačí, ne? No tak to je bomba teda. Tak to děkuju moc krát, Moniko. Děkuju moc krát. Jo? I zdravotnímu klaunovi děkuju moc krát. Já si to ještě přečtu. Řekněte mi, jaký na to máte názor. Posílat takhle složenkama peníze. Jo, když jako, jestli to, budu to hned studovat na internetu. Co to je? Tak děkuju moc krát za propisky. A teď vám ukážu něco. Ne, teď to dám stranou, já tady nechám jenom tohle. Jo, takhle nevidíte ještě, jo, to dám takhle sem. A to jsem si udělala, to jsem si koupila sama sobě, to jsem nedostala, to jsem si udělala sama sobě radost. Ale jakož jsem říkala o těch superdicích, tak mám tady jeden, přistál mě, tak já ho teď prostě zkraje. Ještě předtím, než se zítra vypravíme na sedmičku, protože zítra mám linku 7, jo, tak já to tady přečtu. Tak, počkej, kde mám zase tu myš... O, myšáka, kde seš? Tady. Hele, Jirka Mašek, 150 korun pro babičku Uvalskou i pro vás, Jarko, za to dobře odvedené makašonské. Na nějaké ten dobrý větrník. No tak to je teda síla. To je síla. Jiří, já můžu jenom zahlásit. Úkol splněn. Úkol splněn. Ačkej, hned vám to ukážu a všem. To vám pojede huba šejdrem, ale. Jaký si dáme s babičkou Uvalskou Bene. Tady se na to podíváme. No nejsou lovely. Tak hele. Jirko, jo. Tak babička Uvalská, protože má ráda větrníky, tak dostane obrovský dva větrníky. A bonusem ještě laskonku. A jakož já mám ráda punčový řezy, tak já jsem si s tvým dovolením za ty superdíky dala tady dva tyhle ty punčový řezy. Hned, jak dotočím tenhle ten blok, jo, já to také přitom to neprskám, tak hned, jak dotočím tenhle ten blok, tak to babičce Uvalský nahoru vyexportuju. A ona se na to podívá, až bude video zveřejněný, tak se na to podívá, že když teda jako je to pro babičku Uvalskou, tak si to zaslouží a ona si to opravdu zaslouží, protože tady maká na té zahradě, prostě lítá tady jak na mydlená kuna. Jirko, děkujeme, jo, za super dík, za babičku Uvalskou. No a my se člověče teďkon trošičku jako její jasnost youtuberka Jarka Broky se hodí do klidu, musím tady trošku uklidit tady, protože, jak jsem vám říkala v minulém vlogu, tak mě čeká cestování v sobotu. V popisku videa budete mít odkaz. V tom odkazu bude akce, která se bude konat v sobotu od 10 hodin v Šonově Provodově u Nového Města nad Metují. Jo? Bude tam jarmark, ale takový trošku netradiční. V závěreční videa obrazovce budete mít to video, kde jsem tam byla na čertech a dávám tam ještě jedno, když jsme grilovali na břehu, prostě tam je výborná parta lidí. A já tam ráda jezdím, jednou za uverák. No a tam se dozvíte vlastně o té pozvánce, takže když si na to kliknete, že jo, tak tam máte přímo se vám rozbalí ta pozvánka. Ono zítra už bude málo času, jo, a já budu brzo vstávat. V každém případě, proč byste tam měli jet? No už jenom proto, abyste se setkali s Jarkou Broky. A to za každého počasí. Jo? Takže kdo jste tam z toho regionu, Náchodsko, Nový Město nad Metují, prostě tam od toho Hradeckého kraje, Jaroměř třeba vám říkal, tak přijďte do Šonova Provodova v sobotu. Od 10 hodin
je tam špičkový jarmark a můžete se podívat taky na špičkový sáně. Jo, mají sáně, hele, to tam táhnou frýský koně. Jo. Tak on asi nebude sníh teď ještě, aby to jako demonstroval, že jo, ale můžete si to aspoň prohlídnout všechno. Přímo na statku u Valášku. No, výborně, přátelé, výborně. Já se jdu hodit teď do klidu, jdu tady trošku uklidit a jdu si taky užít večera. Zítra linka 7. Sice nebude dlouhá, ale přeci jenom je to linka. A já budu stávat ve 2 hodiny ráno. Mám totiž nástup 4 hodiny 08 minut, myslím, že tam je. Jo! A teď udělám čáry máry a přesunu se do toho rána, protože vás provezu po té nové silnici, kterou tady udělali, tu křižovatku. Jak jste ji viděli rozkopanou, tak už je to hotový a už se tam normálně jezdí a je to paráda, jo, je to senzace. Jako fakticky dobře to udělali. Já jsem si pořád říkal, jako, co tam chtějí na tom dělat, ale oni to fakticky i svedli to do pruhu. Je tam dobře vidět ten nájezdový pruh, jo, na tom, že se nemusí stát na té křižovatce, ale že tam můžete rovnou vjet a pak se souběžně zařazovat do toho pruhu, což znamená, že vlastně zipujete, že jo. Vy vás měli pouštět, protože vy už jste taky na hlavní, že jo. Vy už jste taky jakoby na hlavní, jo. No, takže je to dobrý. Jsem fakticky dneska normálně bez nálady, tyjo, jako cokoliv tady dokumentovat, jo. Hele, jediný záběr, který tady máte stranové. Já celý den řeším kotrmelní hovadiny. Jsem dostal materiál včera, no, tak to nebude na YouTube, ale to bude v Reelu na Facebooku. Podívejte se na to. Jo, no, teď se tím tady vůbec nebudu zatěžovat. Vůbec ne. Jo, teď 4 kola tady na 7, konec. Tyhle, klouzalo to jako a mám toho dneska plný brejle. Zaplať pánbu, že si tu megalku někdo vezme, tyhle, a bude si mezi odpoledne a pojedu. Asi tak. No, zaplať pánbu. Zaplať pánbu konec, ale. Zaplať pánbu konec. 2 dny volná, o tramvajích nechci ani slyšet. Kolega si to převzal v pořádku, dobře se mu to dojela, žádný malér nebyl, ale teda jako dneska to bylo výživný, čověče. Dneska mi to moc nebavilo, teda jako. Zaprvé ráno takový divný počasí, jo, že to klouzalo, jo, protože to bylo tak na vlhý ty koleje, pak to uschlo, chvilku svítilo takový divný slunce, takový strašně ostrý, jo, a pak do toho začalo pršet a vždycky, když do toho začalo pršet, tak to začalo šíleně klouzat, hele, já s tím umím jezdit s tou terestorkou, jo, ale co ty mladý, ty, jako, to jsem teda zvědavá, ty, kolik bude železáren, protože ono to nebrzdí. Ono to nebrzdí, vy normálně zmačknete pedál brzdy, rozsvítějí se vám čelistový brzdy a ta tramvaj jede jak po sáňkách, hele. Žádná sranda, tyhle. Vůbec. No to taky jsem stihl jenom ten jeden záběr, jak jsem vám říkal. A to tam ještě teďkom přišli nějaký 2 kluci, no já jsem jim odmítla, že se s nima fotit nebudu, že nemám náladu. Jo. Tohle, to s tím klidně můžete spíš počítat vždycky. Takovýhle slunce šajnovací, ty. Jo. Nějaký erupce, ty, nebo co to je, ty. Nepříjemný do očí, podívejte se, ani natočit to není. Počkejte, teď se z toho šajnu snad dostanu. Co? Jo. No. No a to mě tam ještě ve finále, jo, to jsem ještě ani neměl ten snímek natočený, jak tam přišli 2 kluci a hned si mě začali natáčet ve výstupní zastávce, jo. A já jsem říkal, no tak dobrý, šoto už je fajn, dobrý. A oni pak přišli a jako tohleto a jsem říkal, hele kluci, já na vás nemám náladu, žádný fotografování se mnou nebude, jo, a nazdar. Myslím, že jsem to odmítla, jo. Jako hele, vždycky pokovat mě uvidíte někde na té koneční a budete chtít fotku, počítejte s tím, že tu fotku nedostanete. Jo? S tím počítejte, protože jako já nejsem tady od toho, abych se někde jako v práci fotografovala, jo. Se zase začalo stávat nějak trendem tohleto, jo. Jo, když je čas, tak prosím, ty, ale ne, že tam mám ty 5 minut na vychcání, ty, jo. Jako jo, to vůbec.
No tak kluci odešli bez fotky. Ještě jsem jim říkal, že tam nemometají moc, protože jsem potřeboval natočit ten svůj snímek, že jo. Tak je, že to není žádná sranda tohleto. Sice mě to může mrzet trošičku, jo, ale to se nedá nic dělat. To se nedá nic dělat. Nespojujte žádný šotoušský hry s výkonem mý práce. Doporučuju. Vůbec. Nebo natáčet foťákem, ty vole, co dělám o přestávce v kabině, ty vole, jako jo. To jsem zase minule tam měla, člověče, to jsem ho vyhodila taky, parchanta. Normálně, ty vole, já tam ležím, jo, a tohleto, a najednou vidím telefon, jo, strčenej, ty vole, prostě do okna, oni si tam natáčejí, ty vole, prostě jak já tam ležím na tom, na panelu s nohama. Je fakticky drzost, ty vole, největšího kalibru, tohleto, ty vole. Nepochopím. Nebo to zarazím všechno, hele. A nedostanete fotku už ani jednu. Tak. Počkejte. Já teď musím jet do toho, teď musím jet mámě nakoupit a sobě taky do Globusu. Jo. Pak si půjdu dát trošku domů oddych, protože zítra mě čeká vejlet. Jo? Jasně. Nezapomeňte se mrknout na ten reel, tyhle, to se, nebudete se čím divit. To byla dneska souhra takových prostě, takových situací, že fakticky jsem ráda, že jsem tu šichtu dokončila bez jakýkoliv problému. To jsem silná osobnost, teda, no, to se musím sama sobě pochválit, to je v každém případě. Fajn. Užijte si hezký víkend, kdo se rozhodnul zítra jet do Šonova Provodova, tak se budu na vás těšit. Jo, mimo tramvaj. Čau. Čau, Jirka Bruky, ahoj.